Takže čau ty lidi a já vás zdravím u dalšího videa a dneska si jdeme zahrát Minecraft a samozřejmě si jdem zahrát, já jsem vám hodně slibovala, že natočím nějakou sérii z modpacků a vybrala jsem si Hexit, protože Hexit se mi strašně líbí a jako nevím co vám na to mám říct. Tady toto je vlastně ten Hexit a jaký si dáme třeba server třeba Tina 03 Raje, ne, napíšeme se normálně Hexit. Hexit. Tak. Creative Words. Tohle bude naše společná série, jakože jenom já to budu točit a začnu natáčet s kámošema minihry. Brzo. Ono je totiž ten problém, že já když točím s někým, tak tam nejdu vůbec slyšet. Skoro. Tak. To jsem vydala i pár videí, myslím, že 2 na YouTubeko s kámošem a nešlo mi tam vůbec slyšet. Někdo, jo, co s tím je? Dneska. Jo, se nám to laglo. Jo, tady máme knížku. To mám podle mě nastavené na cheat mode, že jo. Takže abych nepodváděla, dám si tady jo. Takže, když udělám toto, jo, tak mi to ukáže, jak se to craftí, OK. Tak jo, toto bude vlastně ta naše společná série, ježiš, to se strašně laguje. Toto bude naše společná vlastně ta série, jak jsem říkala. A ukážeme si, jak se craftí třeba lehké věci, které bychom měli udělat. Sbíráme si tady ty řepy, nebo co to je, nevím. Teďka, já to mám v angličtině, tak nevím. Myslím, že to mám v angličtině, jo, mám to v angličtině. Tak, tady mám jinak tyhle ty různé věci a ty dobré věci. Tak. Tak jo. Vezmeme si nějaké dřevo a takhle se vydat nahoru na ten slime ostrůvek, co je kousek. Hele, růžové dřevo, to chci. Růžové dřevo, uděláme si kalibutku. Jak udělal Gamer a Gogo. Ne, nebudeme kopíranti, ale uděláme si z toho barák. Myslím, že si z toho barák chce dělat. Protože se to dřevo strašně líbí. Nebo jako líbí se mi, jak je jako už jako když je vypracované to dřevo. A úplně lehce se zničí, ještě víc než normální dřevo. Úplně líp se ničí, úplně v pohodě. Tak. Toto není růžové dřevo. Oni mě ošidili. To jsou hajzlíci. Oni mě ošidili a nechci takové hnusné dřevo. Já mám nápad, využijem ho na ten slime ostrůvek. Jejte. A jdem si tady na tu mítinku. A tady je slime ostrůvek. Vezmeme si aspoň stack bloků, jo. Takže, nebo spíš 2 stacky, tak bych to asi vzala. A dostaneme se tam nahoru. A vezmeme si tam nějaké věci. Až na to, že nemám žádné věci, tak jen mi škoda, že si třeba nemůžu načítovat. Jenomže když natáčím, že, to by bylo blbé. Tak jo. Ještě vezmu pár, musím být jistá. Já kácím každý jiný strom.
Tady budu kopat ty stromy a dokud nebudu mít třeba tak bloku, já potřebuji dát si dostat jakže. Já skočím asi, no, možná ne, nevadí. Tak, vezmeme si dřevo a já myslím, že už bychom se tam mohli dostat. Kopeme se do něho a tam končíme. O, už ne. Asi ne. Jo. Ale dobré, to chci. Nechám. Tyjo, toto je ta hezká voda. To je ten dobrý strom. To chci. Toto se mi líbí, ale... to má být strom. Jo, to má být strom. Tyjo, tady jsou úplně hezké věci. Se natěžíme tady ten slime. Třeba až budu mít barák, tak si uděláme třeba si uděláme třeba ten blok. Máme už hodně těch bloků. Si myslím. Vytěžíme tady všechny tady tyto bloky, to prostě chci. Prostě vždycky chci, já je prostě beru. Vezmu mi tak, je mi to jedno. Prostě chci. Teďka nevím, jestli v hře to je Twilight, ale podle mě je. Myslím si. My tak uděláme, jo, myslím, jo, já jsem se pokoušela. Já, to je Twilight. A vyšlo mi to. Já jsem se portla na tak blbě, že to prostě. Hele, blízko je vesnička. Ale tam dojdeme až při tom dílu. A tak no. Jo, mám skoro 100. Máme 56. Počkejte, já se podívám. Peaceful music, jo. Difficulty, aha. Jo. Hustě ta voda je hustá. Jo, a jinak... Já se s váma loučím a čau. A dejte určitě like a koment. Čau.